Budeš mít dobré srdce, jehož láska dokáže zvítězit i nad smrtí. Nikdo nemůže zvítězit nad smrtí. Nikdo. My jsme roky a spolu s Vaškem v divadle, vlastně 15 let, myslím, a na divadle jsme to spolu odehráli hrozně moc, ale pro nás jsme si říkali, kdyby nás někdo chtěl obsadit před kamerou a oni se asi bojí toho našeho spojení, jo, a nebo si trošku možná i lezem do zelí, že třeba na jednu roli pak nás zvou, nás dva. No a Jitka Rudolfová, která je naše dlouholetá kamarádka, už jsme s ní vlastně předtím dělali 2 filmy, tak nás obsadila tady do té dvojky a opravdu nám vyšla hodně vstříc, protože my tam teda hrajeme spoustu takovej karnací, bych řekl. Takže a jedna z nich jsou teda i siamský dvojčata, ale řada dalších, takže opravdu celý natáčení vlastně jsme byli spolu a bylo to bezvadné. Mluvili jste o tom, že jste byli kromě přátelství svázáni i nějakou lepící páskou. Dlouho jste museli takhle trpět v uvozovkách? No, stalo se to opravdu. Ty naše postavy Rodovít a Rodovoj tam mají různé inkarnace, mění se v různé lidi a charaktery, aby doprovázeli Urbana na jeho cestě. A jedna z těch inkarnací jsou siamská dvojčata. To jsme točili asi 2 dny, takže 2 dny jsme absolvovali tenhle kostým, no, a tuhle blízkost. No. A ten kostým byl teda opravdu hodně náročný i v tom, že my jsme jako z fyziologických věcí, že my jsme třeba věděli, že celý den nemůžeme jít na záchod. Je to tak? Opravdu. No fakt. A těch 12 hodin opravdu nás smotali, a takže žádný kafíčka a tak, a teď bylo třeba někdy jako teplovit. Je to zvláštní, že nemůžete jít kam chcete dobrovolně. Že teď, když jsme se kam musíte. Ne, že kam chcete, ale pravda. I kam musíte prostě, tak tam nemůžete. A my bychom odešli takhle spolu. No. Tak to bylo takový opravdu na blízko. Ten třetí do party je tedy Jana Plotková. Mě by zajímalo, jestli jste se drželi scénáře, který vám Jitka Rudolfová dala v těch scénkách, které jste měli společně, a nebo jestli jste si tak jako improvizovali společnými silami, tak jak by mi k vám tak nějak přináleželo. No, drželi jsme se, ale z toho důvodu, že Jitka dost lpěla na tom textu. My jsme samozřejmě měli nějaké zkoušky, nebo znali jsme scénář a věděli jsme, co po nás chce, a věděli jsme, že ona chce, aby jsme blbnuli, nebo jak to nazvat. Aby jsme byli, a věděla, taky ona samozřejmě věděla, že my se známe z divadla, že na sebe slyšíme, že to půjde snad lehce a že tomu dáme ještě nějakou přidanou hodnotu. Ale když jsme se třeba hodně urvali někdy, tak vím, že za mnou přišla a třeba mi řekla, no ale ty jsi tam neřekl tohle a tohle vypadlo, takže jsme se ve finále drželi dost, protože ono to je takový rychlý v tempu a vlastně člověk tam na improvizaci nemá úplně čas, ono to je jako hodinky a jako stroječek s tou Janou, aby to vyšlo, aby ta pointa byla, tak jsme to většinou právě naskoušeli tak dost do velké přesnosti, bych řekl. Jo, je to tak, že prostě Jitka je i autorem scénáře a vždycky, když ten režisér si to sám napíše, tak potom to dost hlídá, jo, takže kdyby ten scénárista byl někde v Praze a my jsme točili prostě na Moravě, tak nám do toho nemůže kecat, jo, ale tím, že ta Jitka tam byla, takže a myslím, že jí to dalo dost práce, ten scénář, takže potom lpěla na každý ty větičce a ona nás nechávala tak jako improvizovat, že třeba neřekla stop, a to tak režiséři dělávají, že vlastně ta scéna skončí, ale oni neřeknou stop, to znamená, že ten herec musí nějak jako pokračovat dál v tom ději, v té situaci, a možná z toho něco použila a možná ne, ale to nevím. No. Kromě krásných kostýmů má tahle pohádka taky spoustu pěkných lokací. Podívali jste se s tímhletím filmem nebo pohádkou někam, kde jste ještě nikdy nebyli? Objevili jste něco nového? No já rozhodně, Jarda je velký milovník historie a co se hradu a zámku týče v rámci České republiky, zná, myslím si, že každý místo, takže on tam byl už podle mě po několikáté a já často poprvé, to je pravda. Byli jsme na Bítově, nebo tam jsme bydleli a, na Cukrnštejně, a podíval jsem se na místa, kde já jsem nebyl. No, těch míst opravdu bylo hodně a bylo jedno hezčí než druhý, takže dostali jsme se ke kamenným varhanům v severním Čechách, kde já jsem předtím nikdy nebyl, ale točili jsme třeba i v klášteře a v zámku v Doksanech, kde já jsem taky nikdy nebyl, které je vlastně veřejnosti uzavřené, můžete se tam dostat jenom v rámci nějakého natáčení. Točili jsme na zámku Lednice, v jízdárnách, kde se vlastně hrálo jakoby královský město na tom nádvoří. Já jsem taky slyšela, že vás velmi těšilo to, že jste si mohli posedět s panem Preissem třeba u oběda a popovídat si, že je to skvělý vypravěč, o čemž nepochybuji. Tohle to zdá se je jedním z velkých zážitků tohohle natáčení. Tak samozřejmě nejenom vypravěč, ale je to herecká persona, která pro naši generaci nebo i pro jiné je člověk, který je velmi inspirující a je to prostě herec, ten velký herec, který kdokoliv podle mě se pak dostane na hereckou školu, tak on je mezi těmi vzory vždycky. Nebo mezi těmi lidmi, kteří inspirují ty další generace tím, co všechno udělal. No a z tohohle důvodu samozřejmě byla ještě přidaná hodnota, že já jsem ho poznal jako člověka, jako Viktora Preisse, jako chlapa, který je velmi zábavný, má podle mě velmi podobný humor našemu, má nadhled, což je u lidí to pro mě to nejvíc. Já si takových lidí strašně vážím, že se neberou vážně. To je taková známka moudrosti pro mě a ten Viktor Česko tohle má, takže to byla jenom přidaná hodnota pro mě. Jak jste říkala, že je vyprávěč, tak on je i posluchač, jo? Takže s ním můžete se bavit nejenom o herectví, což samozřejmě je velký téma, ale potom i o životě a on vás samozřejmě vyslechne a povídá se s váma, ne samozřejmě, prostě vás vyslechne, ale opravdu se zájmem, že to není nějaký fingovaný zájem, který občas tak jako u lidí můžete vidět, ale v tom je prostě ta jeho velikost, no, že to je nejenom geniální herec, ale je to i velký člověk a to prostě to se tak snoubí navzájem a proto je tak vlastně komplexní, mimořádný umělec, jaké je. No a samozřejmě každá chvíle s ním strávená jsou pro mě zážitky, ať je to v rozhlase nebo teďka při tom natáčení, tak je to prostě radost. No a navíc je mimořádně pokorný a pracovitý, prostě s ním nikdy nemáte pocit, že ho něco otravuje, že je na něj něco dlouhý, nikdy nefrflá, seděli jsme tam v zimě, prostě v noci a to je vlastně, on vám nějak pomáhá i ve vašem nějakým uvědomění si, jak by člověk třeba chtěl jednou jako fungovat, jo? Nebo jaký bejt a já vím, že ta jeho přítomnost mě hodně polepšuje. A já potom vidím, kam se vlastně takováhle osobnost může dostat a vlastně si úplně říkám, že tam bych jako jednou chtěl být, ale pro mě je prostě idol od dětství, takže já jsem vždycky strašně šťastný, když se s ním vidím. Takovej poklad? Kde se to tu vzalo? Nestarej se, jo, potom nečmouchej. A já bych ten poklad chtěl. Tyhle zlaťáky dostane jen jeden jediný člověk. Jo. A kdo to je? Urban. Já žádný Urbana neznám. Ne. No tak přesně to nedostane.